Bob. Čo mne upadlo psovátko na roadbook?
doprava. Tohle bude ono. Tohle je 8.24. 9.02. Mám okrom v botech. Thank you.
Coming. Tak ve vysokým vole, loni na podzim. To pípá, ta píčovina. I'm rad downhill. Thank you.
ty ten frajer, vole, že se budu rozsvěcet, ne? No. Co jsem to pomačkal? Mám pocit, že jsem pomalej. A drž hůd. Ty krávo, to je kámen. Kočka, zatáčka.
divertente. Thank you.
kabely, kokote! Zatáčka.
ten byl trošku delší. Začíná být nějaká kousta, no. Já jsem udělal zadní brzdu. Thank you very much.